Prosím vás, pojďte tady za mnou na chvilku. Udělejme nějaké kolečko, kroužek. Dovolte mi, abych vám v tuhle chvíli řekl krátký nebo možná dlouhý příběh. Jsme manželé, že chcem adoptovat dítě. Jediný důvod, proč bych to udělal, je, že to uděláme kvůli tomu dítěti. Budeme diskutovat nad adopcí, budeme dělat reklamu adopci. To by vás požádal, abyste každý řekl svůj nick a něco o vašem životním osudu. Já nejsem adoptovaná, já jsem tady se svým mužem. Ne, nejsou tady žádné terapie nebo něco takového. Já jsem řekla, že pracuju do médií a oni po mně chtěli nějakou propagaci. Můj nick je Klára. Klára jsem já. Já vím, že jsem se asi poslední nepředstavil. Můj nick je Skippy. Abyste to věděli a... jsem Skippy. Jedna věc je adopce a druhá věc je pedofilie. Jak my vlastně budeme pracovat s těmi adoptovanými, kteří jsou třeba jako mladší než 18 let, jsou v našem nějakém spektru, které bychom chtěli informovat a je jim míň, jo, méně a méně. Nějaké pobáze se ní méně. Takže budeme vlastně pracovat s těmi mladší. Už je to uchyl, neznamená, že ho tady budete fyzicky likvidovat. A když ty Skippy třeba může být adoptovaný a díky tomu je traumatizovaný. Já jsem jim nic neudělal, co jim udělal Skippy, nevím. Dělejte! Já vím, že prostě ty nejseš pedofil. Na něj! Já nevěřím prostě na virtuální mozek. Já bych byl nejradši, kdybychom teď spolu někam utekli, nebo? Já jsem vdaná. No to nevadí. Tak budu rád, když teda všichni přijdete.